Hezký den, vítám vás u Ostravských minut. Ratingová agentura Moody's aktualizovala v červnu ratingové hodnocení a analýza potvrdila statutárnímu městu stávající ratingovou známku AA3 s negativním výhledem. Ten odráží výhled České republiky. Ostrava obhájila ratingové hodnocení AA3, což může být v současné situaci celé naší země bráno jako dobrá zpráva. Analýza byla provedena na základě hospodaření města za uplynulý rok renomovanou ratingovou agenturou Moody's. Ostrava obhájila nejvyšší stupeň ratingové známky AA3, byť je s výhledem negativním, nicméně obhájila takovou známku, kterou má i Česká republika. Je známo, že žádný subjekt, žádná instituce nemůže mít vyšší ratingové ohodnocení, než má samotná Česká republika. Mezi silné stránky města náleží pokračující trend solidního provozního hospodaření navzdory zpomalení národní ekonomiky, dostatečná likvidita i přes významné investiční akce plánované v letošním roce, a stejně jako klesající úroveň zadlužení města v letech 2023 a 2024. Agentura Moody's, která nás navštívila v květnu tohoto roku, ohodnotila a váží si nejvíce dobrého hospodaření města, poměrně silné likvidity a poměrně dobrého hospodaření s úvěrovými prostředky, to znamená se zadlužeností města. Já si myslím, že je to velmi dobrý signál jak pro budoucí partnery, tak pro možné potenciální investory. Výhled ratingu je negativní, odráží negativní výhled na rating České republiky. Městská policie udělala další krok k vyšší bezpečnosti v ulicích. Začala totiž využívat chytré kamery, které dokáží odhalit i podezřelé zvuky, jako například volání o pomoc. Zařízení pak upozorní operátora u kamerového systému. Městská policie Ostrava dohlíží na bezpečnost ve městě i prostřednictvím kamerového systému, který už disponuje téměř tisícovkou kamer. I když je po městě celkem 10 dohledových stanovišť, není v lidských silách sledovat všechna místa. Některé kamery proto byly vybaveny detektory podezřelých zvuků. Je to systém, který je úzce propojený s kamerovým systémem a reaguje vlastně na hluky, které jsou softwarově nahrány, ať je to třesk skla, střelba nebo zoufalé volání o pomoc. V současné době má městská policie k dispozici 944 kamer a určitě není v lidských silách, aby ten strážník monitoroval každou kameru. A to nám má výrazně pomoci k tomu, aby mohl okamžitě reagovat na tu situaci přímo na místě. V současné době máme k dispozici 7 těchto hlukových čidel a já bych byl velmi rád, aby jsme do budoucna měli v rámci celého města tento systém využitý. Bezpečnost je v Ostravě téma, já bych řekl, určitě číslo jedna. Je to prostě něco, s čím se setkávají úplně všichni a jakákoliv inovace, která prostě to posune dopředu, tady dává smysl. Pokud se bavíme o těchto chytrých kamerách, tak dneska máme necelou tisícovku nebo 950 vlastně dohledových kamer, které vlastně městská policie spravuje. A když si představíte, jak vypadají potom ty dohledové centra, že se někdo musí na těch 950 kamer dívat, tak samozřejmě to je jakási personální zátěž pro městskou policii. Já si od toho slibuju, že samozřejmě pokud těch kamer bude dál přibývat a budou ty kamery chytré, budou vlastně na sebe sami umět upozornit v případě, že se něco děje, tak těch lidí, kteří to budou obsluhovat, nebude muset být třeba tolik a budou moct být uvolněni potom i pro ten výkon. Jinak není to určitě poslední inovace, kterou chystáme. Bavíme se s městskou policií právě i o řešení statické dopravy, kdy to je právě ta část, kterou lidé často kritizují, že městská policie místo, aby hlídala v ulicích, vybírá pokuty za parkování. Já bych chtěl říct, že tomu tak opravdu není, ale rozumím tomu, proč to tak někteří vnímají. Každopádně i tady máme připravené nějaké projekty, které by mohly pomocí moderních technologií těm strážníkům ty ruce uvolnit více a vlastně nebudou je tolik vytěžovat právě pro to pokutování. Systém funguje jednoduše, když detektor zachytí podezřelý zvuk, okamžitě informuje operátora u obrazovky a danou lokalitu mu ukáže. Když někdo dělá hluk nebo něco rozbíjí, ku příkladu na zastávkách městské hromadné dopravy, tak nás na to upozorní. A to upozornění je takové, že i když se na tu zastávku zrovna nedívám, tak mi vyskočí červené pole na monitoru, já ho vidím a musím prostě pokračovat z té události a nějakým způsobem tam zajistit hlídku, ověřit, o co se na tom místě jedná. V budoucnu chtějí strážníci systém vylepšit o takzvanou triangulaci, kdy budou na vybraných místech detektory 3 a systém tak bude umět přesně lokalizovat směr, kde se událost odehrává. Aulu Vysoké školy báňské zaplnili studenti ostravských škol, aby se setkali s hvězdami MMA, tedy smíšených bojových umění. Zápasníci se školáky diskutovali o šikaně, která mnohé z nich přivedla ke sportu.
Sportem proti šikaně, to je název projektu, který mnohé napovídá. Aby školáci, kterých se to týká, nejčastěji naslouchali, byli za ambasadory vybráni zápasníci MMA, kteří bojují v oktagonu. Já jsem byl u zrodu té myšlenky vlastně tady téhle dnešní akce, kdy prostě, ať se to líbí nebo ne, tak víme, že šikana je na některých školách problém a samozřejmě oktagon je dneska velice populární, má obrovské dosahy právě i do té cílové skupiny, takže vnímám, že ty dosahy, které právě i tato akce může mít, můžou být nějaký reálný přínos, takže myslím si, že to k sobě určitě patří a chceme trošičku vytěžit právě v boji s šikanou tu popularitu oktagonu jako takového. Studenti se sešli v aule Vysoké školy Báňské na jakési besedě, kde si mohli popovídat se zápasníky MMA a dozvědět se o jejich cestě ke sportu a zkušenostech se šikanou. Já jsem šikanovaný nebyl, já jsem vždycky dělal bojové sporty jako od malička, takže ti spolužáci vždycky jako věděli, že aby si to nenechal líbit. Byl jsem sice takový tichý jako hošík, ale věděli, že bych se bránil, takže to neskoušeli, ale byl jsem svědkem jako šikany, jako co dělali spolužáci druhým spolužákům a jako nebylo to vůbec jako hezké a nemělo by se to dít a mělo by se s tím jako něco asi dělat. Podle mě to určitě důležité, to, že já jsem se s tím třeba setkal okrajově, tak neznamená, že by se s tím někdo nemohl setkat přímo a myslím si, že tohle je věc, o které nebude jen tak někdo sám mluvit, tam kluci mě bijou nebo něco takového, ale naopak se uzavře sám do sebe, tak je dobré si říct takhle veřejně, že na tom nic není a pokud někdo to oběti se stane, tak by měl tu pomoc vyhledat a není ostuda si prostě říct, protože je to nevyrovnaný boj. Téměř každý školák se šikanou už setkal, nejčastěji na základní škole a v poslední době hlavně na sociálních sítích. Určitě na internetě je spoustu lidí, kteří z nenávistí píšou komentáře na různé fotky nebo videa. A dělo se nám to i chvilku ve třídě, takže s tím jsem se setkala. Na základce byla teda jako velká šikana, tam fakt jako byla velká ta nenávist a šířila se to jako fakt všude a teďka už ne. Na základce, když jakože jsme byli ještě děcka a mě jako diskriminovali za to, jak vypadám a jak se chovám. Nejdůležitější radou pro šikanovanou osobu je obrátit se na dospělého a hlavně se nebát o problému hovořit. Může to být učitel, školní psycholog, rodič nebo třeba trenér. Ostrava dlouhodobě jako sport podporuje, protože víme, že děti, které sportují, tak úplně ty tendence nemají, nebo je mají aspoň méně. Samozřejmě ty děti potom mají i nějaký jako řád, režim, takže nemají na ty lumpárny třeba až tolik času. Takže samozřejmě podporovat aktivní sportování jako takové smysl dá, ale tady dneska na té akci chceme opravdu ukázat, třeba i na některých těch konkrétních příbězích, že prostě ta šikana do těch škol nepatří a ty děti, když to uvidí dneska od těch zápasníků, což jsou pro ně autority dneska. Může se to zdát divné, ale je to tak, tak ten přínos tady prostě bude. Ostravské minuty jsou na konci. Díky za pozornost a na viděnou zase za týden.